Letní tábory pomalu končí, celkový zájem každoročně roste. Mění se ale taky požadavky dětí. Vedoucí tak často musí program často přizpůsobovat. V letošním roce museli řešit taky víc úrazů. Na jednom z táborů v Kunčicích pod Ondřejníkem je taky kolega Marek Slavík. Marku, dobré dopoledne. Co konkrétně za úrazy museli vedoucí řešit? Dobré dopoledne. Vedoucí řeší například zlomeniny, a to ať rukou, tak nohou, ale i mnoho dalšího. V posledních dnech je ale trápí ještě další věc, a to jsou přemnožené vosy. Ty jsou v tuto chvíli na konci léta na svém aktivním vrcholu. Zdá tomu je i tady v Podbeskydí, takhle. Už se zeptám hlavního vedoucího táboru Tapaza Michala Chmeláře. Dobrý den. Dobrý den. Pozorujete i vy tady v okolí Kunčic pod Ondřejníkem větší výskyt vos v tuto chvíli? Ano, pozorujeme. Máme to štěstí, že jsme tady jakoby celé léto, takže jsme schopni jako mimo areál, tam, kde se třeba konají odpolední hry, tak už víme, kde ty hnízda jsou. A tady v areále máme kontakty na houbiče, takže není problém. Jakoby ty vosy píchnutí samozřejmě jsou. Máme to štěstí, že zatím to nepotkalo žádného alergika, ale i na to jsme připraveni. Mluvil jsem o různých úrazech a konkrétně o zlomeninách. Co byste letos tady od začátku července museli například řešit? Řešili jsme kotníky samozřejmě, kolena, drobné odřeniny, takže to se stane třeba v lese při té odpolední hře, když tam je rivalita mezi oddíly, tak samozřejmě děti úplně nehledí, vedoucí se snaží je brzdit jakoby kvůli bezpečnosti, ale občas se to samozřejmě stane. Ano, já jsem právě chtěl navázat na to, zda to je třeba i tím programem, že se ty úrazy stávají. Může to být, tak máme tady taneční tábor, airsoftový tábor, který je dost náročný jakoby na terén a na nějakou fyzickou aktivitu, takže může se to stát. Samozřejmě se tomu dá předcházet prevencí, pevnou obuví a tak dále. No. Vy už jste to trošku načal, co se týče programu, co konkrétně vy tady v Kunčicích pod Ondřejníkem pro děti máte připravené? My tu máme 9 různých zaměření, je to v rámci jednoho střediska, ale děti vlastně dopoledne se rozdělují dle zaměření tábora. Taneční, sportovní, výtvarný tábor, airsoftový, modelingový, fotografický, takže z tohohle si můžou jakoby vybrat. A odpoledne už jsou to potom takový ty tradiční táborové aktivity, odpolední hry, večerní programy a tak dále. Dá se říct, že jedna z těch věcí, z těch aktivit, které jste vyjmenoval, je oblíbená nebo oblíbenější? Tak v posledních letech je to airsoft, teda pro kluky, 12 až 14, 15 let, tak to je velmi oblíbený, to znamená, že fakt je to taková hra na vojáky. A potom samozřejmě taneční tábor, taneční tábor je stále oblíbený a sportovní aktivity taky. Tam už potom jsou různý, už to není třeba jenom o fotbale, volejbale, ale třeba kimball, což je takový velký balón, nebo třeba slackline, to je takový, mezi stromy se natáhne takový provaz, takže to jsou takový jako spíš inovace. Vy máte celkem 7 turnusů, je ten program pokaždé stejný, nebo ho nějakým způsobem měníte? Z 90% je stejný, ten koncept je na každém turnuse podobný, s tím, že se tam mění dílčí části programu podle jakoby aktuální skladby těch vedoucích a instruktorů. Ano, říká se, že děti dobou se mění. Vnímáte to i vy tady na táborech? Musíte třeba nějakým způsobem ten program přizpůsobovat ve srovnání třeba s minulými lety? Ano, ano, musíme nějakým způsobem jít s dobou. My zrovna jsme právě ten tábor, který má ty specializované zaměření. To znamená, že se nám daří na ten tábor dostávat i děti, kteří třeba běžně na tábory nejezdí. Je to těžší určitě v tom, že děti mají přístup k Instagramu, YouTube a tam je hrozně moc zábavy. To znamená, že jsou v tomhle ohledu trochu náročnější a my musíme samozřejmě ty programy mít promyšlenější a jsou třeba náročnější na vybavení, na techniku a tak dále. A ještě poslední otázka, jak dlouho se tomuto nebo táboření věnujete vy jako hlavní vedoucí a kde berete energii a inspiraci k dalšímu tvoření a tak dále? Já jsem jako hlavní vedoucí začal v roce 2010 a poprvé jako instruktor 2007, takže už je to nějaký pátek. Energii asi v těch lidech nejvíc. Já jsem začal jako tanečník, to znamená, že samozřejmě jsem jezdil na tábor, protože jsem chtěl tančit. Bavilo mě to potom i předávat ty znalosti. Nicméně my máme jakoby partu lidí, na kterou se nabalují další kamarádi a vlastně děcka z vysokých škol, který tábory baví.
a setkáváme se i přes rok, takže to, co drží ty tábory pohromadě a to, kde bereme inspiraci a energii, tak to je hlavně ta parta těch kamarádů. No. Dobře, já vám děkuji a přeju hodně štěstí do dalších let. Já ještě na závěr zmíním, že tady na tábor do Kunčic pod Ondřeníkem od začátku léta do konce léta přijede zhruba 2100 dětí, a to z různých koutů České republiky.